No tak kurva jak, uděláme kšeft nebo jak? No tak kurva já. Děláš se Salamandrou obchody? Co ti jebe? Kde jsi na to přišel? Odkud máš Berengarovy věci? Jsem zasranej překupník. Víš, co to kurva znamená, nebo ti to mám vysvětlit? Neptám se každýho zasranýho zloděje, kterému zasrancovi to nebo co ukradl. Něco ti vysvětlím. Salamandra jde po zaklínačích. Berengar shodou okolností zaklínač zmizí a jeho věci skončí u tebe. Už chápeš? Hovno chápu. Nemám nic společného s žádným zasraným Berengarem. Moji zasraní dodavatelé by mohli vědět víc. Navíc nikdy bych se v tomhle kšeftě neudržel, kdybych prodával zboží, se kterým bych měl něco osobně společného. Nevěřím ti. Poflakuje se ti tady spousta podezřelých osob. No kurva fakt? Jestli to kurva nebude tím, že jsem zasranej překupník. Ale proč v noci? Kdybys měl dluhy, chlubil by se s tím. A jsem rád, že se ke mně dostanou. Kdyby jejich dluhy splácela Salamandra, město už by se dávno potopilo. Já ti věřím. Máš kontakty u strážných. Hazarovi by ses rozhodně hodil. Žijeme ve skurveně nebezpečné době. Potřebuju ochranu před Salamandrou. Proto mám kontakty u strážných. No jasně. Platím Vincentovým tupcům pár zlaťáků a oni dávají pozor, aby se mi kurva nic zlýho nestalo. Nemám zrovna čas. Tak, vy máš. Já ti věřím. Už to začínám chápat. Mor na tebe. Teď ne. Teď ne. No tak kurva jak? Uděláme kšeft nebo jak? Už jsem zjistil, jak je to se Salamandrou. No povídej. Tak si to shrneme. Jsem kurva zvědavej. Není na co. Na té historii není nic zajímavého. O co ti jde?
ty nejsi žádný zločinecký genius, Talere, ačkoliv bys určitě rád byl. A kdo teda jsem? Ztracená čest pobožný kněžky? Jsi malý mizera, který skupuje dluhy, aby si tak upevnil moc, aby měl pocit, že je důležitý. Mizero. Na hubu jsi silný, ale jak o něco jde, schováš se strážníkům za zadkem. Nemáš koule na pořádnou akci. Zavři hubu! Nedělej, že máš nějaké zásady. Dostali se k tobě věci jiného zaklínače. Někoho, kdo neustále nasazuje krk za takové, jako jsi ty. A co uděláš? No co? Ani tě nezajímá, co se mu stalo. Prostě další zboží na prodej, si malý, nedůležitý překupníček. A to je konec vyšetřování? Cítím se zklamanej. Nemá smysl, abych na tebe plýtval časem. Mocný pan Geralt promluvil. Kázal morálku, hraje si na moudrýho. V prdeli mám tvoji morálku a moudrost hned vedle. Ale nebudu si to brát osobně. Klientům, kurva mať, třeba občas vyhovět. Víš, něco ti řeknu. Jednou jsem toho hazara asi nasral. Ten hajzel má hrozně rád starožitnosti a podobné zasranosti a podivnosti. Měl jsem kdysi celou zásilku takových krámů a ukázalo se, že kurva byly jeho. Akorát, že jsem tehdy potřeboval pomoc od stráže a dal jsem echo Vincentovi. Všechno zabavili. A od té doby potřebuju ochranu víc a víc. Cože? Měj se. Ne, to nedává smysl.
Zlatíčko, nahoru běž! Ano? Mám problém. Ano? Potřebuji, abys mi pomohla s pitvou. S pitvou? Od kdy se zabýváš takovými věcmi? Musím se dozvědět, jak zemřel. Prošetřuji zločin, který má spojení se Salamandrou. Dobře, ale pamatuj, nejsem ohledávač. Závěry si budeš muset vyvodit sám. Zkus se na to co nejlépe připravit. Setkáme se večer. Zkus projít městem a zjistit co nejvíce. Jasně. Podívám se kolem. Tělo musíš získat od hrobaře. Hodně štěstí. Setkáme se v nemocnici. Napadá tě, kde bych se mohl dozvědět fakta, která by nám při pitvě pomohla? Poptej se Vincenta Majse. Možná ti řekne něco zajímavého, ale nejlepším zdrojem je psané slovo. Najdi nějaké knížky o patologii a anatomii. Zbohem. Ano? Buď zdravá, Šani. Chtěla jsem si popovídat. O co jde? Občas se mi zdá o bitvě pod Brennou. Všechna ta smrt, krev, řev, náš stan. Je mi to líto. Ale víš, co je nejhorší? Budím se odpočatá a vůbec mi to nevadí. Možná jsem si zvykla na utrpení, jako by se ve mně něco změnilo, chápeš? Rozumím. Díky, Geralte. Někdy je dobré podělit se o své myšlenky s někým jiným. To nestálo za řeč. Chtěl by ses třeba přidat k řádu? Nemám zájem.